Dobrý den, opětovně se ozývám s vlastní úvahou, nepředloženou k věření, pouze k poslechnutí a uvažování o nich. A to je o 4. světové válce, která právě běží. Mnozí se diví, jak to, že říkám, jaká světová válka, 3. ještě neskončila a tak dál. To jsou ti, kteří neví, že každá světová válka měla v minulosti jiný charakter a vypadala úplně jinak a prohráli vždy, kteří se připravovali novou válku ve stylu té předchozí. A první válka byla válka pevnostní, druhá válka byla válka tanková, 3. válka byla válka hospodářská a ideologická, ta studená, naštěstí, a 4. válka je válka biologická. Mnozí ještě na to nepřišli na to a oponují mě a píšou pod tím, jaká biologická válka. To každý vidí kolem sebe. Viděl to nedávno na 17. listopadu, jak pokládali věnce k výročí vítězství, že můžeme svobodně se pohybovat a mít svobodu. A podívejte se na tu svobodu, jak se může kdo pohybovat, čím dál lépe a radostněji a cestovat a jak může, řekněme, to byla všechno domnělá Pyrrhova vítězství, která jsou neperspektivní. A o čem běží ve 4. světové válce biologické? Ty velmoci, 3 hlavní, teď už dříve 2, teď 3 hlavní, Čína přibyla k anglosaské, ruské, velmocenskému bloku, a to je přibyl čínský, a k tomu se přidávají, nově se zmotořují německý blok, indický blok a islámský blok. To jsou 3 místní velmoci. Čili vypadá to, jako že by svět jel do války různého spojenectví různých velmocí. A to se domnívám, že tvůrce tohoto světa nedopustí, zrovna tak, jako nedopustí přemnožení lidí, které chtějí řešit různými těmi biologickými prostředky, o kterých se mluví. Ve stylu, na co používat, jaké kanony nebo bomby atomové už jsou vůbec nepoužitelné, poněvadž by zničili všechno, tak se pošle, tak se vyvine v laboratoři, řekněme, nějaký virus, s kterým si protivník nebude vědět rady, a pošle se agent tichá nožka a natře veřejné záchodky u protivníka, kliky na veřejných záchodcích. A pak se čeká s radostí na ten rachot, který nastane. A jenže toto vědomí samozřejmě nabili všichni a intenzivně pracovali na zárodcích vyvinutí takových zárodků, které by byly nezadržitelné a které i další, které jsou vyvinuté, jenže to jsou všechno ateisti, kteří nepočítají s tím, že existuje spravedlnost s velkým S. A tudíž mě zajímalo, jak to bylo s tím koronavirem, tím novým typem koronaviru, protože koronaviry jsou všude. Byly předtím dávno odeživa všude a takřka prakticky neviditelné. Až zvrhlý zajímavý typ koronaviru se objevil, tak ten vykazuje to, co vykazuje. Takzvanou pandemii. A konspirační weby tvrdí, že byl vyvinut a vypuštěn úmyslně, tak jak říkám. A mně vledem a paraprostředky nevychází, že by byl vypuštěn uměle. Že byl vyroben uměle, to je jisté. Že na tom pracovali na více místech, je
taky nepochybně jisté, pracovali i na mnoha virech, ale nevypouštěli by tento vir úmyslně z toho důvodu, že dokud není známá protilátka, kterou by vlastně byli ochráněni ti, kteří organizují tuto pandemii, tak nemá smysl to vypouštět. Natolik rozumu mají, že by to doběhlo i k ním a padlo i na ně. A druhá téze protičínská je, že v Číně, když dělali ve Wuhanu v té laboratoři, takže jim to uniklo z čínské nedbalosti. Taky mně nevychází. Nýbrž mně vyšla jiná věc, a to je, že ten virus se dostal do světa tím způsobem, že existuje biologické informační pole. A jakmile se někde v tom biologickém informačním poli něco vytvoří, a to je umělé a speciálně člověkem a zlým člověkem, satanistou, tak to je v tom informačním poli a uloženo a zárodky nebo druhy lidí a mají druhý lidí telepatii a zárodky mají schopnost odčítat z toho informačního pole. Takže když to člověk vytvoří, tak je jen otázka času, když některý jiný neškodný zárodek se toho chytí nekontrolovaně a rozjede. To je tak stejný fenomén, jako když se opice na jednom ostrově naučili překonávat překážky k přístupu v plantáži, tak aniž se setkali s jinými opicemi na naprosto jiných ostrovech a naprosto jistě byli izolovaní, tak v krátké době uměli tu překážku překonat všechny opice toho druhu na těch ostrovech. To je dokázaná vědecká práce a pracovalo se na tom a tím se prokazuje informační pole. Informační pole já znám u včel, tam, kde seděli včely a žili, tak tam jsou přitahovány roje a všechno živočišné pracuje, kromě běžných instinktů, také v rovině intuice neboli informačního pole. Takže já se domnívám, že ten virus jednoduše, když ho vyvinuli, tak možná s přispěním i těch neviditelných strážců světa, kteří pohnuli a ťukli do těch ostatních virů, aby se to naučili, to, co si lidi vyvinuli, nýbrž tak podle toho takzvaně uniknul. A teď samozřejmě se chystají obvyklými prostředky, to je s očkováním, že bude virus poražen ani náhodou, protože jeho vlastností je stálá proměnlivost a u očkovaných zejména, a rychle se adaptuje na toho očkovaného tak, že skrytě v něm přebývá a je jen otázkou času, proto už tady máme po britské formě deltu a teď už nějaká delta, jiná varianta a přijde mnoho jiných variant a pořád se poběží kupředu. A pořád bude třeba čím dál lépe, rychleji a radostněji očkovat v kratších intervalech s tím s nevýhodou a vedlejšími účinky očkování. Prostě virus je, tímto způsobem jsem dospěl k názoru, že virus je neporazitelný. Současně vím, a už jsem to napsal v 93. roce v těch knížkách, že lidstvo přejde, dospělo do stádia, kdy nemůže pokračovat v tom směru, jak běželo do teďka, to je devastovat životní prostředí a člověka samotného, zdevastovat ho na toho konzumního brojlera a zdevastovat společnost na to, aby se tam vyčlenili nějaké pseudo
elity, to znamená zbohatlíci, kteří nikdy nic nevytvořili a dostali se spekulacema k penězům, a ty jakožto polobohové vládnou mase těch lidí, kteří pobíhají a vydělávají těžkou prací tak na suchý, akorát z ruky do huby. A toto není přípustné, to není v řádu stvoření, respektive v očekávání stvořitele, poněvadž stvořitel očekává, nebo respektive ví lépe než já, že lidé jsou různě disponovaní, ale mají všichni jeden cíl. Během prožitého jednoho života v jednom svěřeném těle duchovně postoupit, neboli se rozšířit a navibrovat a stát se lepší bytosti pro další zrození. Kvalitnější z hlediska duchovních hodnot. A to je možné jen tehdy, když tento duchovní vzestup je umožněn všem lidem od toho posledního po toho prvního. A tyhle pseudo-elity si vymysleli, že ti ostatní nádeníci jsou podřadná třída, jenom jako otroci, kteří mají držet hubu a krok, tak jak to Němci se tím vyznačují, Maul halten, walter dienen, ve svých zaměstnáních a dělat jenom podřadnou, takzvanou podřadnou masu, a aby ji udrželi v té podřadnosti a nemyšlení, tak jí dávají pseudoumění, pseudozábavu, pseudosporty a td. Místo, aby se lidé vzdělanostně, všichni lidé, až po posledního zametače povznášeli, tak řvou po stadionech nesmyslně, jestli padl gól, nebo nebyl gól, nebo uvádějí se do extáze, padlí extáze řevem nějakých hudebních skupin, nebo něco obdobného. A což je vlastně v rozporu se smyslem existence lidstva a lidí. Proto jsem v tom 93. roce, už je to popsané v těch několika knížkách, měl vizi, že dojde k výměně člověka za vyšší typ, a to ne najednou, protože to nelze. Ale asi v 10 generacích, to je během 200 let, ty generace si nerozumí, proto každých 20 let je jinak. A nejstudovanějším národem, já to říkám zase, jsme my Češi, protože my jsme zvyklí, každých 20 let se tady mění režim zásadně a tenhle už 10 let přesluhuje. Tak kdo tomu nevěří, ať se podívá do českých dějin, a není žádná jiná země na světě, ve které by to tak bylo. A tento, čili ty síly stvořitele, to jsou bytosti a živly, jsou výkonné ruce, zajistí, aby té výměně došlo. A když teda si vymysleli tyhle super mani nebo pseudoelita světová si vymyslela jaksi biologické potření nadměrného počtu lidí a důchodců, s tím, že každý se má žít a dělat toho nádeníka do 60 a pak rychle umřít na nějakou civilizační nemoc, nevyléčitelnou, a pouze oni budou přežívat. Nikoliv, je to tak, člověk míní, zejména lump míní a pánbu mění, známé přísloví, bude i s koronavirem.
marně budou bojovat jakýmikoliv prostředky a koronavirus je možné potřít na základě toho principu, který je dán k potírání všech nemocí a zárodků viru a parazitů. A to jest vitalita a imunita. U nás ve střevě u každého žije kolik set druhů zárodků a nic nepůsobí. I v krvi a v různě je v orgánech usazeno zárodků a virů chronických, tichých, dlouhodobých atd. A dokud je vitalita a imunita na výši, tak zajistí, že se nerozmnožuje a neškodí. A ke kterémuž narovnání dojde i u koronaviru. Ale to znamená změnit přístup tak, aby se vitalita člověka a lidí zvýšila na takovou úroveň, že žádný koronavir může chodit v oblacích koronaviru a nic se neděje. Zrovna tak, jak to známe, že ošetřující člen rodiny chodí kolem někoho, kdo má chřipku a 40 stupňů horečky a nic se neděje, žádnej superinfekční virus chřipky na něj neskočí, tak zrovna tak to bude s koronáčem. A teď jde o to rozebrat a to bude, jak říkám, po generacích jedna, druhá, třetí generace a teď je třeba, jakým způsobem je možné zvýšit tu vitalitu. A to není, to je ve třech úrovních, protože ve třech úrovních se vyskytuje člověk. V duchovní úrovni, v duševní úrovni a v hmotné úrovni. V hmotné úrovni to je v podstatě to nejslabší zvýšení. Je to ve způsobu stravování a nedostatky a jedy, které políká a dýchá. Čili umenšit. To znamená zmenšit oslabování vitality člověka skrze života správu. A teď tedy mně vychází, že za těch 200 let bude člověk výhradně vegan, ale nemůže se zachránit tím, že bude veganem teď, z toho důvodu, že na to není připraveno, nemáme dokonale veganskou stravu, která by zajistila potřeby těla. V současné době mě vychází, že malé množství živočišných potravin člověk potřebuje k správnému chodu těla, protože to nemůže dostat z těch rostlinných, které je. To se teprve musíme naučit v průběhu těch 200 let přes ty generace a zkušenosti. To je první. Druhá věc je, že nesmí obsahovat ta potrava, nesmí obsahovat jedy. A to je od těžkých kovů až po zbytky umělých hmot. Protože to se všechno kumuluje a všechno působí v těle. Čili to je druhý ten aspekt. A teď je ta rozdílná náročnost. Člověk, který manuálně a těžce pracuje, musí dostat více těch živočišných potravin, než řekněme takovej lehce pracující jako já, kde stačí malé množství a už ne červeného masa, ale jenom pohyblivých rostlin, což jsou třeba ryby. Všichni se podiví, že jak to, že ryba je rostlina, ale ryba nemá totiž citovou duši,
to už je vyšší živočichové mají citovou duši a rozeznává se to, jestli vychovává nebo nevychovává potomstvo. To znamená, ty živočichové, které vychovávají potomstvo, tak mají citovou duši a tudíž zbytek té duše při zabití a snědení je tam a zatěžuje ten organismus, ten neviditelný organismus a duši toho, kdo sní. A proto je ryba odjakživa postní jídlo. A je známo, že i Ježíš z rybáři chytal ryby a teda. Jo? Protože je to vlastně pohyblivá, je na úrovni pohyblivých rostlin, přitom má všechny rybí maso, má všechny atributy živočišných potravin, včetně B12. S tím, že v současnosti ty ryby jsou zejména mořský silně zatížený rezidui těžkých kovů a tak dále, takže jich nesmí být zas příliš mnoho, aby ten organismus nebyl přetížen. Čili to je to převážně rostlinné stravování. Zrovna tak v tom té péči o tělo převaha musí nastat u vědoucích, převaha takzvanými těmi přírodními léčitelských prostředků na odstraňování dočasných vad, který má, nebo momentálních vad. To znamená léčebnými čaji, hladovkami, půsty, léčebnými vodami a ozdravnými procesy. To jsou nadřazeny chemickým prostředkům. Bohužel v akutních stavech se ještě bez těch chemických prostředků neobejdem, protože už jsme 200 let ve stavu úpadku lidstva k tomu dospěli do určitého stavu a bude trvat lidstvu, než se toho zbaví. Čili to není v tom smyslu, okamžitě zahodím prášky chemické dávané do těla, protože Pán Bůh moje tělo udělal špatně, takže ho musí chemici doplňovat různými preparáty. Nelze nerozumně zahodit, ale minimalizovat a omezit. A jenom na nejnutnější případy, to je ta první fáze. A čím vyspělejší duch, tím méně těch prášků potřebuje atd. Čili to je v té rovině těla postup a není možný nic uspěchat a vstoupit rázem do budoucnosti, a kteráž to bude znamenat 120 let běžně, se budou za 200 let dožívat lidi v plném zdraví relativně a takto. Čili to je ta první bod, je životospráva, dalo by se o tom hodně povídat a mnozí o tom znají víc. A odkázal bych, je hlavní těžiště léčení a je prevence a prevence pomocí přírodních prostředků, čajů a léčivých doplňujících prostředků. A tak to je ta oblast toho těla, která v současné době udělá určitá procenta a navýší odolnost toho těla i vůči tomu koronaviru. A můžeme postoupit k té oblasti duše. K té oblasti duše v tom smyslu, že rovnováha v duši automaticky posiluje vitalitu a imunitu a životaschopnost člověka. Ale to je ta otázka, co vlastně je to ta rovnováha v duši. A rovnováha v duši jsou dva hlavní činitelé. Prvním činitelem je dokonalé harmonické manželství. Partnerství muže a ženy a dokonalá rodina.
Je-li dokonalá rodina, automaticky nastoluje ve všech členech harmonii a vnitřní harmonie zvyšují vitalitu a imunitu, čímž je řečeno, že do budoucnosti všichni single a nové vydobytky rozvinutého výstavby kapitalismu uhynou na oubitě. Prostě nebudou schopni odchovávat potomstvo a v podstatě zemřou ve stresu, osamění a takhle nějak velmi brzy. Symbolika druhého příchodu Krista znamená, že nikomu nebude nic vysvětlováno, až kdyby se Ježíš Kristus znovu narodil, tak okamžitě ho napadne kde kdo a čím větší blb, tím více. Božská prozřetelnost ví, že do takovéto atmosféry a ostatně Bůh je einmal für einmal, jednou pro vždy, jednou stačí, dostali jsme vzor dokonalého člověka, který je trvalý, jeho vzor je stále zakotven jako princip Krista ve stvoření. Kdo chce, může se na něj napojit a z něj čerpat a já nedělám nic jiného. A všecka moudrost, pokud nějaká ve mně je, tak je odčerpaná odsud. A tudíž to je princip druhý příchod znamená, že bude skutečně pochopen Ježíš Kristus a tím se uvolní síla, o které se píše v evangeliích, že dotekem se uzdravuje jakýkoliv nemoci. Čili to, co tam je napsáno, platí v tom smyslu, že to lidé dosud nepochopili. Pokusil jsem se to v té knižce Otevření duchovního oka popsat, že tam jsou v Novém zákoně jsou jen popsané duchovní prazákony, které platí stále před 2000 lety a ještě za 10 000 let. Nikoliv jako zákony u nás, že od úterka platí a ve středu už neplatí příští. Tak to je čili první věc v tom duchu je uvolnění a navázání harmonie v duchu, a protože jeden každý je rozpolcený na muže a ženu, a ti, co jsou rozpolcení na těch dalších 28 pohlaví, tak ti všichni uhynou v průběhu času a v průběhu koronáčů a jiných variant virů. To je právě to s mocí, nikomu nic nebude vysvětlováno a prostě uhynou. Čili úsilí o navázání dokonalého a vytvoření dokonalého manželství. Ale protože jsme všichni nedokonalí, a je to popsáno v té knižce Láska muže a ženy, tam probíhá výměna energií a harmonický pár se dožívá, je podstatně odolnější, dožívá se podstatně delšího věku. A čili musíme se spokojit i s nedokonalým protějškem pohlavním a ještě je kvantum lidí, kteří nemohou najít k sobě jaksi partnera, nemohou vyjít, tak pro něj je to východisko těch řádů křesťanských, to jest tak, jak říkají řádové sestry, že jsou manželkami nebo nevěstami Ježíše Krista a mniši jsou
jsou vlastně ženichy nebo uchazeči Panny Marie, tak tam nahrazuje duchovně, proto dostávají sílu vnitřní, dostávají i vyrovnání, jestliže to opravdu tak dělají. Stotožní se s tím a tím jim tito jaksi plně vyrovnávají tu vnitřní harmonii. Že jsou naprosto šťastní a spokojení daleko víc než obrovská masa různě rozháraně ženatých a vdaných. Protože ten, tak jak jsem říkal posledně, sexuální styk je v manželství až to poslední. Nejdůležitější je dorozumění v duchu, pak v duši a pak teprve tělesný. Což současní satanisti právě přetočili a to ty druhý dva vymazali a teda. Takže to je to, budoucnost přinese dokonalost partnerství a manželství, což bude mít za následek podstatně lepší děti a jejich chování, protože nebudou poškozovány už vibracemi kolem budoucí matky v lůně matky, už ty duše. Tak to a jestli vykládá někdo něco jiného, tečka. Ženy v zaměstnání jsou kulatý čtvereček, protože jakmile žena se vdá a má děti, produktivita práce je tak velká ve společnosti, že muž jí musí hladce uživit i s dětma. Kdyby nebyl okrádán tou pseudoelitou, o které jsem mluvil na začátku, tak by hladce zabezpečil materiálně svoji rodinu. A plně se věnuje dětem a když vyroste, tak může být zaměstnaná žena ne jako hornice, dřív nám bylo dodáváno, nebo tohle, nebo ono, mužská zaměstnání, které jí zdrsňují duši, nýbrž třeba jako ošetřovatelka nebo pečovatelka, o nemocné pečovatelka, o staré a td. Čili tam je úžasné uvolnění pro duši a vibraci ženy a pro její vzrůst. Tam může úžasně vzrůst. A muž vzrůstá duchovně službou a službou společnosti a ženě. Tím nabývá jeho duše vyšší vibraci a pro příští inkarnaci a život další. A toto musí být obnoveno jako státní a národní ideál. Když nebude, tak uhyne ten stát a uhyne v dalším toku událostí i národ, který to nebude mít. Čili to je ten. A druhý faktor jsou mezilidské vztahy. Mezilidské vztahy ty nejvíc ničí vnitřní klid a rovnováhu. A proto ty mezilidské vztahy dělá systém, nebo bych řekl způsob civilizace, určuje a byly určeny Židům jako desatero, které platí doteďka jako pravidla pro mezilidské vztahy a bude platit. A kdo se jim nebude řídit, který systém se nebude řídit a nebude je preferovat všude, tak uhyne. Bez nějakého vysvětlování prostě bude skomírat na úbytě a vnitřní řeže a rvačky, až se urve k smrti. Čili
spravedlivý sociální stát a státní a společenské uspořádání je nutnost. Komunisti to v čem si načli a v čem si důkladně kazili, ovšem mnoho věcí, které zavedli, některé věci, které zavedli, jsou stále platné a zůstanou a obnoví se, pokud je ti pseudorevolucionáři nezrušili nebo zrušili. A čili to je ten faktor, jestliže žijete ve spravedlivé společnosti se srdečnými a radostnými sousedy a s dobrými vztahy na pracovišti, tak jste šťastný člověk, podstatně vitálnější a odolnější. To je další faktor. A nic dalšího není třeba vysvětlovat. To prostě, kdyby se to vysvětlovalo to a ono, tak 101 hádalíků se bude se mnou hádat, že oni chtějí a ty druhý nechtějí a tak dál. Začínat u sebe. Každý musí začít v současnosti u sebe. Být sociální, být společenský, přátelský a vycházet každému vstříc maximálně. A on musí začít. A že to ti ostatní nebo udělat, je jejich věc, protože boží mlýny mají takové lidi na starosti a prostě je třeba koronáčem nebo ještě horšíma virama, mutacema zlikviduje. A takže to jsme v té rovině duše, ty dva hlavní faktory, které tam jsou. A přicházíme do té nejvyšší roviny, to jest do roviny ducha. Duch, protože si to mnozí nedovedou rozlišit, to je věčnost. To je vlastně ukotvenost člověka ve věčnosti, neboli v Bohu, neboli v nadčasovosti, neboli bez přítomnosti ega. V to vyjadřují a zachycují náboženství. Se snaží podchytit určitou věroukou, ti vyspělejší poučili lepším nebo horším způsobem a poučují ty méně vyspělé. A čili tam je na první věc je otázka smyslu života a dárce života. Dárcem života je u každého Bůh skrze vyzařování, které pohání všechno živé. A to jest, podle druhu vyznání nebo víry se tomu říká prána, říkají Indové, duch svatý, říkají křesťané, a záření grálu, říkají grálisti, a určitě existuje ještě dalších 20 pojmenování. Je to ta síla, která dává energii duchu a duši a pohání. Neboli ten, kdo nejlépe se nastaví vůči přijímání té prány nebo ducha svatého, bude dostávat nejvíc energie k životu, a tím pádem k odolnosti a posune ji do těch nižších sfér člověka, do duše a těla. To je jako plachetnice, stále a všude vane duch života, který je vyzařován a vychází z Boha. Jestliže někdo tvrdí, že žádný Bůh není, tak svoje plachty doteďka nastavil tak, aby je ten duch minul a má pravdu, žádný duch není, on ho necítí, no ale protože ho necítí a bude ho potřebovat v této době tvrdé zkoušky a přestavby, tak opět tito lidé vyhynou. Prostě uhynou na nedostatek vitality a pořád budou bádat nějaké jakékoliv jiné prostředky a to je jim pouze dáván čas. Čili za 200 let se nebude vyskytovat ateista.
Čili za těch 200 let budou žít jen lidé, kteří budou schopni co největší množství prány nebo léčebné energie získat a pohánět s ní tělo. To ale není to tak, že pane Bože, dej, nechť jsem zdravej, protože Bůh nedává a nemá žádný protekce. Nejprve se musí ten dotyčnej snažit a dát Bohu a pak může od něj něco očekávat. A Ježíš to říká velmi jasně, srozumitelně pro každého, jakou měrou měříš, takovou tě bude měřeno. To znamená, co ty si udělal pro druhé a pro stvoření, a když si něco udělal, tak pak můžeš požádat a dostaneš. A je úplně lhostejno legitimaci, jaké organizace nebo církve máš, jaký seš, tolik můžeš dostat. V současnosti dostáváme velmi málo. Teď to vypadá samozřejmě pro ty lidi, kteří byli vychovávaní v ateistickém duchu a v duchu vědeckého světového názoru, že já vykládám věci, které nemám doložené. To bych si nedovolil, protože to samozřejmě zkoumám. Na sobě zkouším, takže třeba na posílení, na to, jestli existují nebo neexistují, samozřejmě, že existují zázraky v tom smyslu, že ten dotyčnej se v tom okamžiku nastaví naplno vyzařování Božímu a v tím okamžikem projde jeho tělem energie života a opraví, co je tam vadné. Nastal zázrak. A já jsem zkoušel a měřil u sebe a na Oberonu, když na určitou potravinu, jakým způsobem na mě zapůsobí. Teď třeba tady mám tu kávu, která se říká, že je silně nebo mírně, se hádají, jestli prospěšná nebo negativní, a ona u každého jinak. V obecné rovině. Takže já jsem vypil kávu a změřil se na Oberonu a vyšly určitý čísla nemocí. Pak jsem tutéž kávu vzal, vezmu, a to je právě to, čemu se říká modlitba nad jídlem, a řekl, požádal, pane Bože, nechť, a to nemusí je káva, jakýkoliv jídlo, nech to, co je v tom jídle pozitivní, plně se pozitivně u mě projeví, a co je negativní, nechť projde mým tělem a neuškodí. A tutéž kávu jsem popil a opět změřil. A ajta, tam jasný výkyv ve směru zlepšení. Zlepšení u řady těch stařeckých nemocí, které na mě tlačí, které tlačí v podstatě na každého o 82 letech, jich má různý, má houf. A prostě a to u jakéhokoliv jídla. U jakéhokoliv jídla požád, tak to má účinek. To byl smysl modlitby nad jídlem našich předků a smyslem toho, že na chleba se dělal křížek. A jak mě to vykládal otec, že moje babička dámětická pekla chleba a míchala ho a to všechno. A kluci, když šli do školy, do nezamyslit z pěšky, těch 5 kilometrů od první třídy do poslední, za jakýhokoliv počasí a td. To je můj otec a jeho bratr Strejda,
a další bratři. A strejda Toník šel potom na faráře a otec, klasický filolog, tak se bavili o tom a strejda farář nechtěl připustit, že existuje nějaký magnetismus, co já říkám, to slyšel otec ode mě, a tělesný a to všecko a to je nedoložený a výmluví a to. A taťka, který to viděl u mě, ode mě, mu na to říká: Toníku, pamatuješ si, jak nám maminka dávala na svačinu do školy krajíc chleba, jak jsme si ho dávali tady do vnitřní kapsy? No, pamatuju. A jakou chuť měl ten chleba? A on říká, Toník říká, takovej chleba jsem ještě nikdy nejedl od té doby. Jako ten chleba od maminky. A otec mu na to říká, vidíš, a to je ten magnetismus. A farář zmlknul a zůstal stifet. Jo? A už nenamítal. A to je právě ten, to, co tam dá, ten, který to vyrábí, i všechny ty okolnosti kolem toho. A to je takže, to je prosba k Bohu. Jenže v současné době, v tom koronáči a tady v těch tlacích, potřebujeme více energie a já, když takhle požádám nad tou stravou, jakoukoliv, o ten duchovní náboj do toho, co tam je, v tom smyslu, jak jsem říkal, tak se mě to zvedne o nějakých těch 10 až 30% lepší. Ale to je málo. Já jsem říkal, no, Hrome, tady v těch těžkých podmínkách potřebuju a úkolů a prací a tak dál habaděj, tak jakým způsobem to zvýšit, zvlášť když na mě sednul nebo sedne občas nějaký virus nebo se nachladím někde nebo něco takového, jak udělat vlastně, jak zvýšit. Protože to moje vnímání Boha nesmí být představa naivní a jednoduchá, protože nemůže to být představa, aby to fungovalo. Nesmí to být představa, která je zakázaná přímo Biblií a může to být jen představa pravého Boha, to jest, jinak to nefunguje, a to je Bůh, který hovoří z keře, který neuhasíná, k Mojžíšovi. A který, jaké je tvoje jméno, v Biblii se ptá Mojžíš a ozývá se ve špatném překladu já jsem, ve správnějším překladu jsem, kterýž jsem. Ale co to znamená, je v tom otevření duchovního oka, to znamená, že člověk nedovede pochopit z Boha nic jiného, než že je. Neexistuje žádná vlastnost a jakékoliv zobrazení, a proto je to zakázáno, u zasvěcených jsou zakázané jakékoliv představy. Čili tam je důležité při tom požádání Bože, který jsi, bez naivní představy. Protože na naivní představu onen všemohoucí nereaguje. Jo? Jako, že by byl sedící stařeček na oblaku s žezlem, tak to ani náhodou. Čili všechno, co je, každý atom, včetně atomů našeho těla, se pohybuje jen v jeho vůli a je vlastně, existuje jen s jeho vědomím, ale my si ho nedovedeme představit nijak. Čili bez té představy požádat a pak platí, jakou měrou měříš, takovou tě bude měřeno. A tak jsem přesto přemýšlel,
že jaké já mám možnosti jaksi k postupu a zlepšení a zvýšení toho příkonu, protože se zachrání jen ti v tom dalším sledu událostí, kteří dostanou tu energii a dostanou jí dostatečné množství, tak a přišel jsem na tento nápad při stejném myšlení a při prosbě k Bohu jsem předtím požádal Ježíše Krista, jestli by mě nemohl chytit za rameno. A v tom okamžiku ta síla, která do mě vstupovala, vstupuje přesto, je podstatně větší. A vzpomněl jsem si, jak je v evangeliu, nikdo nepřichází k Otci, nežli skrze mne. No jo, jenže, kde je Ježíš Kristus a kde jsem já se svou nedokonalostí, čili ani on nemůže to, tak jsem zkusil další měření a požádal jsem panu Marii a Aita k mému velkému překvapení, kterýž to je jako, byl ten příliv síly největší. A příliv takovej, že z obyčejného jídla udělá, v podstatě dojde, já jsem to zkusil, kaše, pohankovou kaší, a ta pohanková kaše se změnila v úplnej léčivej balzám. Když jsem jí snědl, tak jsem cítil najednou obrovské blaho v břiše. Opustili mě všechny potíže tělesné a jako to a krásně jsem se vyspal a td. Čili řekl bych, že s pomocí právě mužského nebo ženského principu z božského, to jsou vzory muže, mužský vzor pro člověka a ženský vzor pro člověka, který dodá tu otevřenost, zvětší tu otevřenost vůči příkonu prány neboli Ducha Svatého. A tím nastává to uzdravení. On každý, kdo žije, dostává určitý proužek, jinak by nežil. A ten proužek té vitality a síly je podle toho, jak plní nebo neplní očekávání Boží. A k tomu, aby plnil, protože všichni jsme neplniči, nejsme dokonalí, a proto nám dal Bůh ty vzory a ty vzory jsou trvale zakotvené ve hmotnosti a jako trvale přístupné člověku telepaticky, tak jak to říkám. Takže každý může se jaksi při tom té žádosti o tu vitalitu opřít o některého svatého nebo i, já nevím, Budhu a Laoceo nebo Zaratuštu, kteříž to a proroci a svatí, a v určité míře, protože i oni měli míru, dostane posilu a je silnější. Podle mé zkušenosti je to tak, že překvapivě já bych čekal, že bych dostal od Ježíše, ale já velmi špatně snáším utrpení, že bych dostal nejvíc energie pomocí právě toho, že by mě ten vzor Ježíšův pomohl,
Tak a ku podivu dostávám nejvíc energie od přes panu Marii. A tudíž to, proto to říkám, že má možnost si to kvantum lidí, z těch, kteří poslouchají, vůbec nemusí věřit. Vůbec od nich nežádám, aby mě oponovali nebo rozporovali nebo něco takového. To beze všeho nechci, rozporují a oponují, nebo souhlasí, nebo nesouhlasí sami za sebe. A ať si odzkouší. A když si odzkouší, tak potom to, co je odzkoušené, tak to potom tomu už nelze věřit, protože to je odzkoušené. Věří se tomu, co se domnívá, že jako je pravda, nebo není pravda a tak, nebo že ten dotyčnej je lépe poučený, než já, tak mu věřím. A bývá to tak často. Čili to je celá ta věc a proto ten vývoj bude dál tlačen, že by nastal návrat k pochodu do velkých konzumišť, na to všichni nechť zapomenou. Dříve se pochodovalo ke komunismu. A definice komunismu je, že všichni budou mít všeho dost. To se mně zdá, že je úplně současnost. Tak a teď na 17. listopadu bylo vyhlášeno, že teď se nám otevřel pochod do velkých konzumišť. Čili všichni budou úžasně zavalení vším a zavalení jsou a byli v první fázi tak, že začali odpadky pomalu a jistě zavalovat ty konzumenty. Což už se stalo natolik zjevné, že se s tím něco dělá, rozumně dělá samozřejmě. A je první povinností každého duchovního člověka, že v přírodě a nikde žádný odpadky nesmí po něm zůstat a já jsem přesvědčený, že po mně nikde nezůstal ani jediný odpadek pohozený nebo něco takového. Protože Otec nebeský i to sleduje a kdo ty odpadky odhazuje, jen ať si počká 1 nebo 10 let, než se mu to vrátí ve formě nemoci do těla. A pak se bude divit, od čeho to je a jak to, že to je a zrovna on, když všichni pohazují a tak dál. Ne, musí nastat dokonalá harmonie a koloběh a tohle, to, co se děje s odpadkama, s odpadama a s nerovnováhou životního prostředí, je konání, které je v rozporu s Boží vůlí a to dlouho netrvá. To je vždycky jen otázka času. A to, že si mnozí říkají, dlouho netrvá, ono teď se nic neděje, no teď je nic. U Boha je jednotkou času jeden furt, ať si každej to prostě vyzkouší. Čili nechť každý zásadně s odpadkama se chová tím způsobem, že žádný odpad nesmí znečistit země kouli, jinak bude po smrti a ta znečištěnina bude stále volat k Bohu o spravedlnost s velkým S. Čili to je další takový ten faktor, který je. A nejhorší ze všeho ovšem je působení buď zmatenců, užitečných idiotů a satanistů v médiích. To je tyhle věci, které říkám, těžko kdo bude nesouhlasit. Ale když přečtete média, tak tam najdete 101 na každou větu článku, který píšou v pravý opak a něco jiného. A
Jsem přesvědčený, že 99% lidí, kromě toho 1% satanistů, moc dobře ví a cítí, že to, co říkám, je pravda, ale on to říká nějaký tamhle dědek, důchodce, Franta Ferda, to tadyhle profesor Mudr Pudr CSC říká a tak dále. Čili věří tomu, co říkají graduovaní experti, protože on věří vědě. A to bych řekl příklad, co znám z dětství, kdy jsem se odnaučil věřit vědě. Byla domovnice Majorová, dej pánbu věčnou slávu, na Grovej 26, která byla fanatická komunistka, nás kluky honila vždycky, aby jsme si řádně čistili boty na tom přístupu do baráku, což činila dobře, a hlídala všechno a donášela STB a tak dál. No a když byl jakýkoliv hovor a cokoliv se vzneslo, co by nebylo v souladu s rudým právem, tak opodstatňovala to tím, že to, co říká, musí být pravda, když to stálo v rudým právu. To se stalo pak všeobecnou frází, a jakožto čihuni jsou známí vtipálci, takže z toho řekli, že jsem slyšel, že nejlepší prostředek proti mužské antikoncepci je zabalit onen orgán do rudého práva, tam stojí vše. Tak to byl vtip z té doby a já jsem si myslel, že ta doba je pryč. A byl jsem v poslední době zešokován, abych řekl pravdu, že mě vysokoškolačka tvrdila, že o očkování, o koronaviru a o koronaviru, že pravda o koronaviru je to, co říká americká věda, správně reflektovaná americkým a naším tiskem. Tak já jsem žasnul, to je obdoba tý Majorový, to určitě musí být pravda, když to říká americká věda. Jak může vysokoškolák Čech, který prožil 7 protikradných režimů, myslet ve stylu, že to musí být pravda, a ještě se vydávající za věřícího, když to stálo v našem tisku. Pravda je jedině u Boha a my se jí přibližujeme a dokonce máme povinnost se jí přibližovat a přibližujeme se jí tak, že o faktech přímých nebo zprostředkovaných přemýšlíme a dáváme je do souvislosti s věčností. Čili jestliže někdo, kdo se vydává za věřícího, to, co vidí v tisku, vydává za pravdu, a uvedu jeden z mnoha příkladů, to se každý může podívat půl roku a rok zpět, že tam prohlašuje ministr a houfy různých expertů, že až bude 60% proočkovanost populace, tak bude odolnost proti viru a tím bude virus překonán, bude kolektivní imunita. Dneska je 60% imunita a všech proočkovanost a hroutí se všechno. A kde je 80%, tak se taky hroutí. A jsou dvě země, které mají 100%, například Gibraltar, a je tam epidemie koronaviru. A když se začínalo očkovat, tak ten, kdo se naočkuje, tak nedostane koronavirus. Pak bylo, že nedostane těžkou formu koronaviru. A pak bylo postup, že neumře na koronavirus. A umírají očkovaní na koronavirus, jen to frčí. A nejenže umírají, ale ve zvyšující míře se to stane.
že se to stane lavinou. A já se ptám, kde je odpovědnost vůči těm očkovaným, těch, kteří nazřizují očkování. Až přejdou, jakože každej ze 100% jistotou přejdou na druhou stranu života, tak uvidí, co způsobili a nesetřepou to ze sebe nijak. Žádnými důvody z americké vědy, z jiné vědy, z hovorů kapacit jim garantuju, protože já jsem to namžik zažil, garantuju, že to z nich nesetřepe. Nechtěl bych být v kůži tady těch lidí ani okamžik. A velký zneklidnění mě způsobilo, že jsem se dočetl ráno, že byl prezident Zeman očkován po třetí posilující injekcí. Ve stavu, jakém je, je to obrovské, to je obrovské riziko. Kdo to vymyslel, neměl čisté úmysly a dalo mě velkou modlitbu za to, aby to účinek nemělo a působení, protože to skoro vypadá jako atentát na prezidenta, protože určité klany ho nenávidí, protože je špatně ovlivnitelný. Bez ohledu na všelijaké různé vady, nebo nejsme nikdo dokonalý, proto nic neposuzuju a tak dál. To ve mně vyvolalo velkou obavu, protože má jmenovat vládu a vláda znamená, vláda má být, vláda i špatná, vláda je lepší než žádná, protože je to aspoň určitá stabilita, určitý, třeba špatná, ale aspoň něco. Nejhorší situace je chaos a to bych si velmi nepřál. Takže bych zakončil, že velmi prosím ducha našeho národa, aby pomohl panu prezidentovi Zemanovi překonat jakýkoliv následky z očkování a z nemoci a aby se rychle zotavil. A aby se zotavili všichni, kteří si vezmou aspoň něco k poučení z toho, co jsem se pokoušel říkat. A neříkám to proto, že bych to přečetl v jakémkoliv tisku, nýbrž říkám to proto, že velkou část věcí prověřuji a uvěřuji na sobě. A jen tehdy, když mě to vychází aspoň jako neškodné, tak to doporučuji dál. Takže abychom se vrátili do toho původního motivu, ta biologická válka je válka lidí, skryté skupiny lidí o ovládnutí světa a je to válka jinými prostředky. Přes biologické prostředky a přes třeba nákazy, viry a různé záření, škodlivé a jiné. A já jsem se pokusil vylíčit, že tito lidé jsou zloduši, kteří si myslí, jsou ateisti, že to na ně nedosáhne. Ale ono to oběhne a dopadne jiným způsobem na ně, přestože to skutečně rozpoutá obrovský rozpad civilizační na světě, sníží skutečně množství lidí na světě a teď jde o to, kdo vejde za těch 200 let v průběhu těch generací do království Kristova neboli ráje na zemi. To může být ta 1 miliarda lidí, ale ne ti, kteří mají peníze a ti, kteří si myslí, že budou poroučet větru, dešti a že vědecky něco chytí, ale ti, kteří budou se řídit zákony božími neboli těmi duchovními. A to je ten druhý příchod
Ježíše Krista poznáním toho, co říkal, a dalším prozkoumáním a uvedením v život se zachrání z té záplavy, která se valí. A jakékoliv jiné ostatní prostředky jsou jenom dočasné, pomocné a čím dál budou méně pomáhat. Tak to je ta biologická válka, byla vymyšlena satanisty proti lidem, ale ona se vrátí a zničí původce. To je od Boha a je to podivné v našich očích, jak to říká básník. Od Boha se to stalo a je to podivné v našich očích, protože tomu nedovedem porozumět. A to je celý smysl, který jsem tím chtěl říct, že musí počítat s tím, že je skutečná válka, že to nabide ještě katastrofické a drastické rozměry, ale žádnej věřící se nesmí ani na chvilku rozechvít a ztratit jistotu v tom, že mu Bůh pomáhá a pomůže i těmi způsoby, co jsem mluvil, a snažit se ze všech sil pochopit Boží očekávání a pak ho ty žernovy Božích mlýnů minou. A on za 200 let bude svět daleko krásnější, harmonický a to, co je předpovězeno tisícileté království Boží.